chráněné krajinné oblasti Jeseníky se nachází Národní přírodní rezervace Rejvíz a dominantou této národní přírodní rezervace je Velké Mechové jezírko. A to bude dneska cílem našeho výletu. Vítejte! A tuto národní přírodní rezervaci najdete v Olomouckém kraji v okrese Jeseník u místní části Rejvíz, která je součástí města Zlaté Hory. Parkovat je možné přímo na parkovištích, která jsou u začátku naučné stezky Rejvíz, a právě tato naučná stezka nás dovede k Velkému Mechovému jezírku, které bude cílem našeho dnešního výletu. Výlet není nijak náročný a zvládnou ho i ti nejmenší, takže výlet je skvělým tipem pro rodiny s dětmi. Jen v době hlavní turistické sezóny počítejte s tím, že místo je hodně navštěvované. Samotná místní část Rejvíz je od roku 2004 vesnickou památkovou zónou. Nachází se zde několik převážně roubených stavení s dochovanou lidovou architekturou z 19. století. Jinak název Rejvíz pochází z německého označení Rejhvízen, což znamená řada luk. První domky na dnešním Rejvízu byly postaveny v roce 1794 v rámci kolonizační akce vratislavského biskupa Filipa Gotthárda von Schaffgotscheho. Zajímavé je i to, že pod Rejvízem se nachází údolí Černé Opavy, které bylo důležitou obchodní stezkou spojující vratislavské biskupství a Olomouc. Pomník obětem první světové války byl postaven v roce 1929 na počest padlých rejvízských občanů. Autorem památníku je jesenický sochař Engelbert Kaps. Tvoří jej 5 kamenných sloupů s letopočty války, které jsou uprostřed symbolicky spojeny s kalichem hořkosti. V době otevírací doby pokladny je vstup do rezervace zpoplatněn. Vstupenka je ve formě pohlednice, takže zajímavý suvenýr. Mimo otevírací dobu pokladny je vstup do rezervace volný. Pokud se rezervaci rozhodnete navštívit v zimě, může být schůdnost stezky omezena. Jelikož vstupujete do oblasti rašeliniště, pohybujte se výhradně po dřevěném povalovém chodníku a v žádném případě z něj nescházejte, můžete se totiž snadno probořit, protože vody je tu všude kolem hodně. Dokládá to například i tato studánka. Rejvízské rašeliniště patří k typu rozvodnicového vrchoviště. Jsou zde vybudovány i hráze, aby nedocházelo ke zbytečnému odvodňování území. Odhaduje se, že rašeliniště vzniklo zhruba před 6 až 7 tisíci lety, a to díky vhodné konfiguraci terénu, který umožňuje dostatečné nadržování vody na nepropustném podloží, čímž byly dány základní podmínky pro vznik rašeliniště. Padlé kmeny stromů jsou živnou půdou pro tento unikátní biotop, tak tu vše musí zůstat, jak to je. No a jsme tady. Velké Mechové jezírko v nadmořské výšce 768 metrů nad mořem. Okolí jezírka tvoří porosty borovice blatky s podrostem mechu rašeliníku a jiných typických rostlin. Vyskytuje se zde i drobná masožravá rosnatka okrouhlolistá. Jinak Velké Mechové jezírko je necelé 3 metry hluboké a vodní plocha měří na délku 68,5 metrů a na šířku 41 metrů a zabírá plochu 1692 metrů čtverečných. Vrstva rašeliny kolem jezírka dosahuje mocnosti zhruba 3 metry. Když už se bavíme o Velkém Mechovém jezírku, určitě si řeknete, kde je Malé Mechové jezírko. To opravdu existuje a je 2 kilometry východně od Velkého Mechového jezírka. Je ale veřejnosti nepřístupné, nevede k němu žádná cesta a dnes je téměř zarostlé rašeliníkem.
Zajímavé je i to, že i přesto, že je mnohem menší, jeho plocha má zhruba 920 metrů čtverečných, je hluboké více jak 5 metrů a mocnost rašelin je zhruba 6,5 metrů. No a to je z Jeseníků dneska vše. Odebírejte nás a už teď se těšte na další výlet. Ahoj!